Nazdar lidi, mé jméno je Český Vidlák a já vás zdravím od tohle zápasu. Máme dneska 20.11. a představte si, je právě 17 hodin 29 minut a my se přesuneme na živé utkání Mladé Boleslavy proti PSG Beraní z Hlín. No, koho budeme komentovat? Hodíme si mincí pana, Mladá Boleslav, Orel z Hlín. Padla pana, takže budeme komentovat dění na Mladé Boleslavi, to je krásný dres, dívejte se na to, jaký mají krásný dresy. Beraní jsou žlutí, zase, no je to paráda. Právě jsem dostal zprávu, že hráči už jsou na ledě. No hráči jsou na ledě, už bruslil zimní stadion Luďka Čajky ve Zlíně. Vidíte se, už skončil koronavír, lidi můžou na hokej, můžeme chlastat, všechno takovýho, paráda. Takže se jdeme na to prhnout a začínáme. Na Bulide klepíš proti Vojtěškovi. Honějšek. A Berani jdou dopředu a střílí, útočí. Hned si vzali první slovo. Můžete si všimnout, že hráči Mladé Boleslavy nemají kraťasy, ale tepláky takový. Mají prostě dlouhé kalhoty. O, tak to... Tohle bylo velmi zajímavé, protože tam měl neodkrytou bránu hráč. A je to podražení. Mladá Boleslav si zahraje přesilovku. Pruhovaná svině vylučuje. A je to tady. Já jsem to věděl, že to přijde brzo. Berani jsou drsní totiž. Oni dělají Berani dud. Ale teď to posrali. Posrali to. A nebude nic. Bude protiútok. A málem skončil špatně. Uhnitý. Cipe pomalej. 90 z Ohorna. Z toho nároďáku celý zpomalený. On machruje a přitom hovno. A teď dostal tvrdou ránu hráč. Mladé Boleslavy. Dostal do čuní, do břicha. Lehnul jako mastná ryba, kapr na pánvičce. Špatná přihrávka. A je to v prdeli zase. Končí přesilovka. Neproměnili, ale ani zakázané uvolnění nebude, jsou tak zdechlí, že by tam ani nedobrusili. No, to je strašné. Žižka Sedláček, jak dva buzeranti si to přehazujou, mají smůlu. Mladá Boleslav jde dopředu a útočí. Odražená střela, nebezpečná, Ondráček špatně nahrál, špatně. Špatná nahrávka, špatná. Přezníček Kubiš vyškrábl puk, jde dopředu, Najman. A spadl, protože ho srazil, tyjo, Beran. Udělal Beran duc a už je tu hej. Palba vedle, těsně vedle, to byla pěkná příležitost na střílení, bohužel nevyužil ji nikdo. Opelka. Pálí, Nosek vyrazil, Opelka. Popelka se snaží, ale nejde jí to. Kousal, nic neudělal. Nahrál špatně. To je všechno, co umí. Ferenc. Byla střela, taková vyděšená. Kousal spadl, srazili ho. Berani opravdu útočí hlavou. Opelka.
Ten hraje víc dozadu, aby uklidnil situaci. Skalický. Střílí, nejde mu to. Nejde. Ferenc. Okal. Špatná přihrávka. A je to gól. Zlín vede 1-0. Dámy a pánové, je to domácí tým. Krásná dorážka. Gól dal Tomáš Fort. Asistence nikdo, byla to odražený od golmana, takže co tam kecáš ty prde jeden. Dívejte, dorazil do prázdné brány. Tam ten z 51 vystřel, odrazilo se to od betonu a ten jenom dorazil do prázdné brány, takže gol zadarmo, až proletěl síťkou. Vůli vyhrávají Berani. Dluhoš dluží někomu peníze. Teď zasáhl do obliče hráče a jde dopředu Flynn. Je to 2-1. A zachytil, výborně vyřešil situaci obránce Mladé Boleslavy. A teďka to byla velmi napínavá střela. A je, to jsou kreténi. Je, to bylo špatné. No konec. 2-2, dvě střely. No tak to je pěkný prd. No, je to velmi vyrovnaný zápas. Vyhrál tady ten potvorák. Vypadá to jako přesilovka, ale není to přesilovka. A jde dopředu Flynn. A ten Wool špatně vystřelil. Špatně, velmi špatně. Tohle měl být gól. Si mu nesedla střela, nevím. Jo, Snoop Dogu, drž hubu, nás to nezajímá, ty tvoje kecí černý. Vykouřenec. Má v mozku hovno. Marihuanu. Drogy jsou špatné. U nás, my hokejisti, nemáme rádi drogy. A je to faul, vysoká hůl, přesilovka pro Mladou Boleslav, který bude hrát přesilovku. Zahorna vystřelil, ale nic to nebylo. Tenhle vyhazuje puka mezi nohama, mu to projelo. No, hráči se snaží kombinovat, ale nejde jim to. Zas mu to projelo mezi nohama, to je díra. Hráči jdou dopředu. Nic se nestane, vyhazují puk. Špatně bráněný. Špatné bránění. A teď to byla pěkná střela, bohužel mimo. Flynn stále vede 1-0. A pálí úplně mimo, to je debil, kripl, vyhoď ho z týmu, debila. Ohrozil tým, ohrozil mužstvo svou neschopností.
such good position all night long. Stick position is critical as they continue to intercept a lot of passes. Takes the feed. Carries it across the line. They've got the defense outnumbered. Ahead of steam now. A to byla velmi nepříjemná situace. Že a je to podražení, Zlín fauluje po druhé a Mladá Boleslav se zahraje přesilovku opět. Špatná přihrávka, vyhazují hraní. Pokus je v prdeli. Neprošli a ještě ztratili puk. Zabij ho. Pořádně ho odstrč. Jdeš dopředu. A pěkná střela, pěkná. Gólman ovšem v pozoru a všechno chytá. To byla pěkná střela. Zahrna se opět ukázal jako neschopný hráč. Forst. Hajzl jeden. A zde vidíme nějaké agrese. Protože to je pětiminutová přesilovka, tohle bylo na zabití. Jej, mrdu mu dal, že je z toho mrtvej. To je tuhej. Otřes mozku. Pojď se na něho, na ten ksicht. Je nasranej. Chtěl si vylít své frustrace. Tak se mu to podařilo. Ale tohle není možné, tohle měl být gól. Taková dělovka zblízka. Zlomená hůl a je to v prdeli. To je blbec. Zmáčkni ho tam. Zohorna jde dopředu, je veliký, pomalej. Nevystřelil. Pěkně vypíchl puk. Ty vole, to byla přihra. Hokejka teď zachránila puk. Zastavila se přímo před gólmanem. Pěkně teď vyřešil situaci, to se mně líbilo. Pěkná situace, bohužel žádný gól nepadl teďka. Pět střel. No, na obou stranách pouze pět střel, to je velmi zajímavý zápas. Stále je to přesilovka, kterou vítězí Vuli, teď vyhrál. To špatné přihrávce. No, Mladá Boleslav vyhrála Vuli a teď krásně vypíchl puk. A teďka špatně přihrál. Mladá Boleslav jde dopředu. Ajeje. Cincela.
Kohler. Kurka jde dopředu. Takhle to podělat. Pojď sem ty, Kriso 1. To je debil. Ten ho tam zmasakroval, to je pěkně. Další masakr, pěkný. A máme to offside, to je ale debil. Neumí nahrávat, ten vysokán. Vysoký jak žirafa. Dluhož dluží peníze. Potřebuje peníze. A jde dopředu Najman. A nedal. To jsou kreténi. Ještě doráží. A dorážka ještě není. Gol tam nechce a nechce padnout. To je vůl. Ty vole. A je to gól, tečovaný, Berani dávají gól. Tak na tenhle gól se teda ještě podíváme. Pavel Sedláček, takový zamilovaný pohled. Dává zamilovaný gól Prásk, tečoval to. Asi ano, podívejte se. Podívej, Prásk, no, nespomalili to. Já jsem jim říkal do té redakce, aby to zpomalili, to jsou kreténi, neschopní. Neschopný, fakt. V NHL by to bylo hned zaměřený. Jenže ne, jsme v české extralize, na to nemáme kamery zpomalovací. To stojí moc peněz. Blbečci. Hlavně, že na úplatky je. No, teď jsme viděli tvrdý hit zezadu. Babiška. No, střela úplně mimo. Špatně to vyřešili. Ale je to gól, Zlín vede 3-0. Do prdele střílí mimo. To se mimo střela. Zabí ho, máš ho sejmout. Neschopnej pičus, to brány zklamal. Hezky ho zabil, dívej, ten je tuhej. To byl krásný hit, to stálo za to riskování. Stále jde dopředu. Střílí, golman chytá. Znásilnil ho tam v rohu. Debil pičus vymrdaný tam spadl. Spadl sám ten debil. Zas přesilovku si strž do prdele, ty kryso jedna podplacená, pruhovaná.
a Izrael je jeden podplacený. A Izrael, teď dávám pič. No, chuchni si to uprdele třeba, ať ti tam puk vypadne. Určitě. Dostal ráno. Hajzle jeden. Jdi do prdele. Končte like, odběr, ať vám slupíte z naší i vajíčka. Omlouvám se za sprostěrny, jsem velmi nasraný. Ať se daří, uvidíme se u dalšího zápasu. Zdraví vás, český Vidlák. Nazdar.